večer, dámy a pánové. Dobrý večer v Ostravě. Dobrý večer. Do Ostravy se má jednou za čas zajet. Já jsem tady byl mnohokrát, ale nikdy nezapomenu na tu moji první cestu, kterou jsem absolvoval s mým otcem ještě v komunismu. A my jsme jeli do Polska, ubytovali jsme se v Ostravě takovým levnějším hotelu, protože jsme jeli s otcem. A každý jsme měli jeden lůžkový pokoj. A v tom pokoji, protože byl listopad, byla velká zima, když jsem tam přišel, tak jsem se šel pojat k oknu, jestli těsní. A ona tam vůbec nebyla, ta tabulka, to sklo. Venku sníh a to, tak jsem šel na recepci a říkám, prosím vás, já tam v pokoji nemám vůbec sklo ve okně. A on říká, vy jste který pokoj? Já říkám, 12. On se podíval, řekl, ne, tam není. Takže vždycky, když sem jedu, beru si teplý prádlo sebou. Ale teďko si dejte Family Gospel Ostrava. Najdem si místo, kde se dobře kouří, kde horké slunce do nápojů nepíchá, kde vítr snáší žmolky ptačího pínek okolo nás a říká, můžeme zkoušet, co nám nejvíc zachutná, a klidně se dívat, jestli někdo nejde, někdo, kdo ví, že už tady sedíme, a řekne, nazdar, kluci, mám jednu ruku dlouhou, mám jednu ruku dlouhou. Posaď se k nám, necháme tě vymluvit a vzpomenout, kde se dobře není.